Ahoj, tady Klára Ramona, já vás vítám u nového videa. Dneska to video bude trochu jiný, protože mi přichází téma a hodně jsem teď řešila ve výkladech, proč nemůžu otěhotnět. Takže jsem se rozhodla, že vám udělám kolektivní výklad, třeba si v tom něco najdete, třeba ne, je to na vás, ale jsem k tomu vedená a poslouchat se musí, takže proto jsem se rozhodla, že vám ten výklad udělám. Chtěla bych vám poděkovat za všechny odběry, za všechny lajky, za všechny sdílení, komentáře, moc si toho vážím. Jsem ráda, že vám to, ty výklady, že vám něco přináší. Samozřejmě ten výklad nemůže rezonovat s každým, ani to není možný. Takže když to s váma nebude rezonovat, tak prostě to neposlouchejte, vypněte to. Jo, je to na vás. Tak jo, takže se podíváme na to. Proč nemůžu otěhotnět? Uděláme tři hromádky klasicky a vy si můžete vybrat. Tak jo, půjdeme na to. Skupinka číslo 1, skupinka číslo 2 a skupinka číslo 3. Skupinka číslo 1 bude mít citrín. Mám to takhle šoupnu, abyste to viděli. Skupinka číslo 2 bude mít růženín a skupinka číslo 3 bude mít křišťál. Jo, a půjdeme se na to společně podívat. Takže jdeme na to, skupinka číslo 1, proč nemůžu otěhotnět s citrínem. Vina. Takže milé zlaté, máte tam nějaký pocit viny, nemusí být ani z tohohle života, prostě může tam být cokoliv. Jo? Je to cokoliv, co ve vás vyvolává pocit viny. Prostě někde to tam máte zakořeněný a díky tomu pocitu, který ve vás je, tak to prostě nejde. Jo? Možná třeba se i cítíte vinný, protože nemůžete otěhotnět. Jo? I třeba kvůli tomu můžete cítit vinu. Jo? Ale je tam prostě tenhle ten program, je tam ten pocit a nevědomně, možná i vědomně, ale spíš nevědomně vás hodně ovládá. Jo, takže bych se koukla fakt do těch kořenů, na to, kde tu vinu tam máte, jo, a pověnovala bych se tomu. Takže to by bylo pro skupinku číslo 1. S tím citrínem. Pro skupinku číslo 2 růženín. Karta říká tady a teď, takže nejste v přítomnosti. Nejste v tady a teď, proto vám to nejde, protože se soustředíte na to, co bude, anebo na to, co bylo. Ale nejste teď a tady. Jo, to znamená, že když vlastně se dostanete do té přítomnosti, přestanete řešit, co bude, přestanete lpět a něco chtít, prostě za každou cenu a hodíte se do té přítomnosti, takže prostě si budete třeba říkat, teď myju nádobí, jo, dávám příklad, teď myju nádobí, teď dělám tohle a prostě neustále se zpřítomňovat. Jo, takže hlídat si vlastně jako kdyby ty myšlenky a soustředit se na tu přítomnost. Je to jenom tohle, nic jiného. Tak to je byla skupinka číslo 2 a skupinka číslo 3 s křišťálem. Plynout s proudem, to znamená, že máte nechat věci, ať se dějou, jak se dějou.
položit se na tu řeku toho života a plynout s proudem. Nemáte s tím nějak bojovat. Máte to přijmout tak, jak to je. Prostě nechat se unášet, užívat si ten život a soustředit se sami na sebe a na ten život, na to plynutí a ne na ten boj a na to, že to někde drhne. Jo? Nebo na to, že to nejde tak, jak vy byste chtěli. Prostě položte se do toho plynutí, do toho života a užívejte si ho. Jo? Bez lpění a bez chtění. Jo? Prostě zkuste to. Tak to by byl výklad, proč nemůžu otěhotnět. Kdybyste potřebovali třeba ještě jako dovyložit nebo nějaký výklad osobní, tak pod videem mám vždycky odkaz na stránky, nebo tam máte, kde mě můžete najít, vyhledat. Budu ráda klidně za zpětnou vazbu a moc krát vám děkuju. Děkuju. Jste skvělý, úžasný, bezvadný. Díky.